Strážníci kontrolovali bezdomovce a narkomany i v Praze. Dítě naštěstí nenašli žádné, i tak si ale vyslechli nadávky a výhrušky. V noci se k hlídce přidal štáb našich zpráv. Vzduchem létaly i plivance. Krátce před půlnocí dostáváme první informaci do vysílačky o znečišťování vestibulu metra náměstí Republiky. Mladý muž neunesl pohled naší kamery a přistupuje k razantnímu řešení. Jste schopný nadiktovat svoje nacionále? Ne před kamerou. Ne před kamerou. Tohle je trošku nezákonný, ne? Takže si po vás slušně. Několikrát s vámi tady byly konflikty. Několikrát. Jaký konflikty? Ale problémová osoba. Já jsem problémová osoba. Jo, tak a co jako? Uklidněte se, že nebudete na někoho vplyvat. Stejné místo, o půl hodiny později. Ve vestibulu metra jsme odchytili partičku feťáků a kapsářů, kteří si pod sebou ustlali. To všechno z ruky na zem. Tady ty za bordel, co je normální, jo. A jestli jste tady naházeli teď, bajgli, tady kouříte, znečištění. Lidi, kteří přespávají, jsou bezdomová, tak často jsou konzumenty alkoholu, jiných návykových látek a to sebou přináší agresivní chování. Ne všichni jsou ale agresivní, někteří spíš chtějí pobavit sebe i druhé. Dobrý den, pane, jak se máte? Já výborně. A vy? Zdávám, pane. Zdává. Ty něco udělal, že se stáváte? Ne, já tady vidím, pána, že to točí, tak abych udělal nějakou show, pána. To je jenom preventivní. A tak ne, a to ještě máte nějaký odklady ke kontrole? Pane, mějte se, co má, vole. To nepotřebuje. Pane, tady mám dvě prostředla, které musím, pane, přikraju. 600 tisíc lidí. Tolik jich městská policie zkontroluje v noční Praze. Stovky z nich jsou mezi hledanými osobami. Pro televizi Barrandov Martin Hlaváček.